Jak vzpomínáš na Vine? 6-vteřinový videa, což byl takový podle mě úplně předchůdce Snapchatu a Instastory a tohodle. A vznikly z toho, že jo, velký jména tehdy, jako třeba Logan Paul. Hele, já popravdě ty Vine, jako já neměl tu apku ani, jsem to sledoval na YouTubeku třeba, ale přišlo mi to vtipný, že jo, a my točíme do dneška ty Vines. Já jsem to viděl právě, že když mají dvě minuty kolikrát, tak se to furt drží té série. Já vím, že jsem prvních 10 Vine, co jsem dělal, já jsem to nahrál na YouTubeku. Tak prvních 10-15 jsem se snažil držet do těch 7 vteřin. Ale pak, jak tam chceš něco prostě mít zajímavější, nějaký děj, tak se to dělá blbě, že jo? Takže ze začátku nám psali, jako hej, to má mít 7 vteřin.